Jedna z největších dopravních komplikací v centru města je tady, na Jiráskově mostě, kde je kvůli výměně povrchu vozovky doprava svedena v každém směru do jednoho jízdního pruhu. Zde probíhá rekonstrukce obrusné a ložné vrstvy povrchu na Jiráskově mostě plus předpolí, které je na městské části Praha 5, což jsou ulice, které navazují na Jiráskův most. Nedochází jen k opravě povrchu, ale také izolačního souvrství. To pomůže prodloužit životnost konstrukce mostu. Provádíme sanaci poškozených částí hydroizolace, tak aby jsme zamezili zatékání do mostu a dále budeme potom upravovat dopravní značení. Původní rekonstrukce byla plánovaná až do konce srpna, ale vzhledem k tomu, že se jedná o páteřní komunikaci, podařilo se technické správě komunikací domluvit s dodavatelem stavby na urychlení. Celková rekonstrukce, vzhledem k tomu, že jsme se domluvili s dodavatelem na dvousměnném provozu, tak by měla probíhat se zkrácením. V tuto chvíli nedokážu předjímat, jak velké to zkrácení bude záležet také na klimatických podmínkách. Navazující komunikace v Praze 5 by měly být v plném provozu už v druhé půlce července. Lukáš Kubát, Televize Praha.